Aleši, teď za sebou máte poslední vážení, pár hodin nebo 24 hodin do zápasu. Trošku jsme viděli opět psychopata Bejra. Jak vzniklo vůbec to, že se ti říká psychopat? Sám ani nevím, mně přijde, že jsem velice klidný, vyrovnaný člověk, takže ani jako víceméně nevím. Každopádně k tomu, co dneska se tam způsobilo, já můžu říct, že mám informace, že pan Jaromír je velice, řekl bych, povýšenecký, arrogantní na lidi, na svý zaměstnance, kterým neplatí. Samozřejmě má tam obrovské dluhy, elektrika, alimenty a tak dále, jo? Takže vlastně to všechno se ve mně zhluklo. Můžu říct, že znám jednoho člověka, který mu neplatí, ten teda odešel, jo? Ale když si dožadoval svých peněz, tak prostě byl velice arrogantní a povýšenecký. Jasně, ale přece jenom jsme u sportovní události, kde by mělo všechno být fair play a takovýhle, a sport by asi úplně neměl být v mých očích k vyrovnávání nějakého bezpráví Robina Hooda. Tak si myslím, že pan Jaromír měl jít třeba do oktagonu a ne do kleše. Takže asi tak bych odpověděl. Jak to zítra bude z tvý strany podle pravidel? Dodržíš je, protože viděli jsme třeba na různých setkáních, že ještě tě bolí hlava, viď? Ne, to maminka mě teď jakoby, maminka, budu hodnej mami. Dotazák, bude box, takže já jsem připravený na box. Podle pravidel. Podle pravidel bude box 3x3 minuty. 10 rukavice, takže pojedeme prostě, ale jedu na plný plyn. Můj cíl je, aby pan Jaromír se jel projet sanitku do nemocnice. Ale podle pravidel. Podle pravidel. Je možné, že pojedu já. Já se tohle nebojím. Podle pravidel. Jaromír Soukup říká, kdo je rány připraven dávat, musí je umět i schytávat. Jsem připraven schytávat rány. Já si myslím, že jsem jich schytal v životě dost. Celoživotní vyhazovač, teď dělám výjezdovku security, takže myslím si, že ran jsem dostal dost do hlavy. Na druhou stránku já jsem viděl jedno z tiskovek, kde Jaromír Soukup o tobě mluvil, že zrovna teď se omlouvám, jestli to spletu, ale v Pardubicích, že poměrně ti nevěří moc toho psychopata, protože pomáháš bezdomovcům a jsi tam činnej právě v charitativní činnosti, že trošku tě podezřívá z toho, že tohle je trošku divadlo. Ano, je pravda, že mám svůj Big Bear, což je samozřejmě lepší organizace než nějaký Barrandov, a že pomáhám bezdomovcům. A já vlastně sám ani nechápu, kde se ve mně nebo ta přezdívka že od lidí vzala. Protože já jsem v jádru... Zkus se podívat na dnešní záznam. Klidný mě přijde vyrovnaný člověk, já fakt nevím proč. Tak, no. Tady Nějaká otázka bude? Bude. Perfektní, já jsem si nevzal jazykem, nevadí. Viděli jsme moderátory, kteří to od tebe trošku schytali, jako Píra. No jasně, moderátory, budeme to v úzovkách. Člověk, který má být moderátor, má být nestranný, si myslím. A ne, že na mě od začátku pojede politiku, bude mě urážet dvouciferný IQ. O kterým z nich mluvíš? O Lesim nebo o Jakubu Jírovi? Pan Díra. Lesy, to máme takový dlouhodobý spor a myslím si, nebo doufám, že se to jednou vyřeší v kleci, doufám. A tím končím v kleši. Co ti vůbec kleš dává? Třeba ten zítřejší zápas, kromě nějaké finanční odměny, naplňuje tě to něčím? Potěchu a radost. Baví mě zápasit, baví se mě prát a tady se můžu prát beztrestně. To je vynikající. Přece jenom poměrně si získal i velkou základnu fanoušků tímhletím klešem. Co ty jim třeba předáváš zpátky? Protože každý, kdo působí na lidi, je takzvaný influencer, tak by měl asi na lidi nějak působit. Tak já vím o tobě, že teda se staráš o bezdomovce, ale úplně to z tebe nejde dál, že bys předával tohleto moudro a vyzýval lidi, pojďme jim pomoct nebo něco takového. Teď máš třeba tu příležitost u nás. No, tak bezdomovcům úplně pomoc je velice těžké, proto asi si myslím, že jediný z mála takhle pomáhá, protože jsem psychopat, mám nějaký určitý respekt nad nima, mám teda svou vesničku, 10 domů, nicméně všeobecně si myslím, že bezdomovci jsou velice špatní lidé a převážná část chce být na ulici a může za to, že je na ulici. Nicméně já si myslím, že dávám třeba svůj... bych to neházel všechno do jednoho pytle. Co teda já mám zkušenosti a dělám to skoro 10 let. Jo, tak si myslím, že tam budou lidi, kteří se tam dostali a chtějí zpátky do pracovního života. Je to možný, ale vlastně ty možnosti v České republice jsou obrovský. Ta pomoc ze strany sociální, azylové domy, že jo, ubytovny, noclárny je obrovská. Denní centra, to vlastně já nevím, jestli to je někde jako jinde. Každopádně nesmí tam být co? Alkohol, že jo. Tam se ještě na Jaromíra Soukupa. Umíš si představit, že třeba byste jednou spolupracovali, že bys třeba u něj na televizi Barrandov moderoval něco? Já si myslím, že vlastně teď... Sociální tématiku.
Tak, teď si myslím, že byla možnost, že pokud teda pan Jaromír bude trošičku indisponován, třeba nějakým způsobem, že bych tam chvilku mohl zaskakovat. Dobře, tohle vynechme, ale když by jste vlastně, nebo vidíš to tak, že byste do budoucna byli schopni sednout k jednomu stolu? Já jsem schopný prostě po zápase to uzavřít, to jsem uzavřel i s Filipem Geznárem, prostě jsme si ťukli a končíme. Z mé strany se to vyřeší zápasem a můžu si i představit další třeba spolupráci, třeba v pořadu. Jak vidíš své šance zítra? Velké. Protože sázkovky to vidějí hodně vyrovnaný, že jste hodně půl na půl i věkově, zkušenostma, takže to je hodně ve hvězdách, že opravdu tam není jeden silný favorit. Určitě. Když si vezmeme jeho vlastně jakoby boxerskou kariéru, která sčítá 25 zápasů, 24 výher, 19 KO, ta bilance je obrovsky jakože pozitivní. Nicméně jsem slyšel, že ty borci nebyli až tak topoví. Jo? Každopádně určitě si myslím, že v očích veřejnosti by měl být on ten vlastně favorit. Každopádně pokud by s ním prohrál, tak bych se neměl co stydět s profiboxérem. Na druhou stránku, já jsem dneska zaslechl, že tady boxuje vlastně ve stejném gala večeru i tvůj syn. Ano, Kroka. Jak seš na něj hrdý? Kuba, ale on nemá box, on má MMA. Já si myslím, že to zvládne. Je dobře silově na to připravený, i ty parametry proti Černému jsou jako větší. Já si myslím, že to zvládne a že vyhraje. Akorát tím show kolem zatím není tak silný jako ty. No, tak musí se učit synáček, samozřejmě půjde ve šlepejích otce, ale já si myslím, že mě brzy dožene. Díky moc. A s kým tě uvidíme jako dalším v dalších kolech Claše? Pouze a jedině s panem Lesíčkem, Lee Lesí. Co je tam za nevyrovnaný dluh? Já si myslím, že už to začalo v prvopočátcích, kdy se do mě navážel, nejenom on, ale i pan Díra. Pak jsme si tam vyměňovali nějaké názory, že já před ním utíkám do Egypta a další věci. Tam jsem ho trošičku chytnul i u krku při jedné tiskovce a měli jsme vlastně ty konflikty. Myslím, že tam tekla i krev, ne? Trošičku tam taky naposled tekla krev. To bylo taky trošku nesportovní. Ano, správně, že jsem dělal schválně, abych ho vyprovokoval zápasu. Proto já jsem mu zakryl výhled těma šatama a dal jsem mu loket. A myslel jsem si, že to vyprovokuje k tomu zápasu. Omyl je pravdou a teď jsem dostal Jaromíra, protože já teď jsem chtěl už mít Lesíčka. Hele, a když se podívám na Lesiho, tak ten je poloviční než ty, Tintítko, teď bez urážky, myslím postavou, úplně jiná váhová kategorie. K tomuhle přece nikdy nemůže dojít. Tak Lesí je bývalý profesionální MMA zápasník Oktagonu, který je fakt velice úspěšný. Pokud by to v MMA, já si myslím, že ty šance jsou pro něj obrovský, aby mě porazil. Každopádně bych chtěl malou klec, bez žádných chráničů a vlastně jakoby MMA. Co on sám navrhnul a řekl vlastně open váha. Takže tam ten váhový rozdíl by byl třeba 25-30 kg mezi námi. Tam si myslím, že bych měl šanci, ale můžu říct, že MMA, jakože bych viděl jeho favorita, MMA. A Jaromír Soukup přiznal, že za tento zápas má přes 1 000 000 korun. Můžu se zeptat na to, kolik se odneseš ty z tohohle zápasu? Tak, takový prachy, ještě jednou opravdu to řekl. Já to mám ve slově zaneseno, že to nemůžu říct. Každopádně takový fakt řekl 1 000 000, že má 1 000 000. To jakože, to teď jste mi vyrazil dech. Tak to v žádném případě nemám.